Milí studenti, v tuto chvíli se podívejme na vlastnosti elektrického pole. Tak, řekněme si, kde elektrické pole vzniká. Elektrické pole vždy vzniká v okolí nábojů, a to jak nábojů kladných, tak i nábojů záporných. Dále budeme předpokládat, že náboje jsou v klidu. To tedy znamená, že vlastně vodiči neteče žádný proud. Náboje jsou usazené na nějakých elektrodách, dál se nepřenáší a ve chvíli, kdy se nepřenáší náboj, tak určitě víte, že proud, který je definovaný vlastně poměrem prošlého náboje za jednotku času, je nulový právě proto, že ten prošlý náboj bude nula. Jsou-li tedy náboje v klidu, nikam se nepřenáší a v obvodu tedy netečou proudy. Určitě znáte nějaké vlastnosti náboje. Stručně si připomeňme zákon zachování náboje. Ten nám říká, že elektrický náboj je nevytvořitelný a nezničitelný. Nanejvýš ten náboj můžeme vlastně z elektricky neutrálního tělesa jakoby oddělit na kladný a záporný. Ale celkový součet náboje zůstává vždy stejný. Tak, podívejme se na další hledisko, jak můžeme náboje rozdělit. V elektrostatice budeme uvažovat, že máme takzvané volné náboje a vázané náboje. Volný náboj je například náboj na kovové elektrodě. Tento náboj lze na tu elektrodu přivést, lze ho i z té elektrody odvést. Vázaný náboj je trošinku složitější. Ten, jak už název napovídá, tak asi přímo přivést a odvést nepůjde, ale bude se týkat dielektrik, tedy izolantů, a v těchto izolantech bude vázaný ve formě takzvaných dipólů a bude tam docházet k jejich polarizaci. Tu poznáme později. Tak, dále si řekněme o znázorňování elektrického pole. Už určitě víte, že elektrické pole je popsané dvěma veličinami, elektrickou intenzitou a elektrickou indukcí. Obě jsou veličiny vektorové a musíme mít tedy vlastně dvojí systém siločar. Čili pokud řekneme siločáry elektrického pole, tak automaticky rozumíme siločáry elektrické intenzity a pokud řekneme indukční čáry, tak rozumíme vlastně siločáry popisující rozložení elektrické indukce. Takže já to zde napíšu pouze pro připomenutí. Rozlišujeme siločáry bez dalšího výkladu, tedy rozumíme, že jde o siločáry elektrické intenzity a pak indukční čáry, které popisují rozložení elektrické indukce D. Oba tyto systémy, to znamená jak siločáry, tak indukční čáry, jsou pochopitelně orientované a v dalším výkladu se zaměříme pouze na ty siločáry. Pamatujte si, milí studenti, že elektrické siločáry obecně vychází z kladných nábojů a končí na záporných nábojích. To znamená, žádná siločára nemůže končit například takto ve vzduchu, ale musí vždy končit na náboji záporném. To znamená, vychází z kladných nábojů a končí na záporných nábojích. Možná se zeptáte, jak je to v případě, že ten jeden náboj by zde chyběl. To znamená, pokud bych měl osamocený kladný náboj, například, tak v tom případě ten záporný náboj jakoby v nekonečnu a tyto siločáry vychází z kladného náboje a rozbíhají se do nekonečna. To znamená, pokud některý z těch nábojů chybí, nemáme ho, no tak si ho můžeme představit, že je v nekonečnu. To znamená, toto je případ osamoceného náboje. Z osamoceného náboje siločáry vychází, no a protože není ten druhý náboj, tak vlastně jdou do nekonečna.
Tak rozhodně ale nemůžou v nějakém bodě prostoru skončit. To už jsem říkal, přejdeme tedy na další. Představme si situaci, že máme vodivou elektrodu. Asi nejjednodušší představa bude u kulové elektrody. Tak představme si kouli vodivou a teďko tato koule je původně elektricky neutrální. To znamená, navenek nemá žádný náboj. A my zvenku na ní přivedeme, dejme tomu, kladný náboj. Položme si otázku, co se stane. V tuto chvíli bez důkazů kladný náboj se rozmístí na celý vnější povrch té elektrody. Ostatně tenhle fakt si můžete představit i následovně. Ty náboje se vlastně od sebe odpuzují, protože jsou kladné, takže budou-li se od sebe odpuzovat, no tak asi těžko bychom předpokládali, že zůstanou na tom vnitřním povrchu té elektrody. To znamená, po přivedení jakéhokoliv náboje, i kladného nebo záporného, se ten náboj rozprostře na vnější povrch té elektrody. A znovu říkám, náboj jsme na tuto elektrodu mohli přivést, můžeme ho i odvést z té elektrody a jde tedy o náboj volný. Trochu jiná situace je v izolantech. Izolanty jsou tvořeny takzvanými dipóly, což jsou vlastně kladné a záporné náboje vázané u sebe. Představte si, jako byste měli kladný náboj a záporný náboj a takto spojený mechanicky, třeba si to představte jako činku, jedna kulička je nabitá kladně, druhá je nabitá záporně. Rozhodně tyto kuličky nemůžeme od sebe oddělit a dokonce ani nemůžeme tyto takzvané dipóly dostat z toho izolantu, protože ty dipóly vlastně tvoří materiál toho izolantu. Takže pokud máme izolant bez elektrického pole, tak je vlastně tvořený jakýmisi dipóly, takovými to molekulami, kde jedna má kladný náboj, na opačném konci má záporný náboj. No a tyto dipóly jsou víceméně nahodile rozmístěné. Takže když se na to podíváte ve výsledku, tak u té horní strany je vlastně stejný počet kladných jako záporných konců, to znamená obě, ta horní i ta spodní strana se jeví, jako by žádný náboj neměly. Ve chvíli, kdy izolant vložíte do vnějšího elektrického pole, tak se začne takzvaně polarizovat. Ty dipóly sice nemůžou ten izolant opustit, to jsou vlastně molekuly toho materiálu izolantu. Ale do jisté míry se můžou natáčet. A představme si teďko situaci, že zde vytvoříme vnější elektrické pole a všechny tyto dipóly se tedy srovnají tak, aby jejich záporné konce se jakoby přiblížily tomu kladnému náboji, který nám to pole vytváří, a obráceně tedy kladné konce těch dipólů se přiblíží zápornému náboji, který nám to pole vytváří. Tomuto ději se říká polarizace. To znamená, polarizace je natáčení dipólů toho izolantu, ale pozor, při té polarizaci ty dipóly nemůžou ten izolant opustit. Jsou tady vázané. A pokud se podíváte na tento spolarizovaný izolant, to znamená izolant vložený do vnějšího elektrického pole, tak vás určitě napadne, že ta horní, u té horní strany máme vlastně záporně nabité konce těch dipólů a u té spodní strany máme kladně nabité konce těch dipólů. To znamená, že ta horní strana se nám jeví, jako by měla záporný náboj, ta spodní strana se nám jeví, jako by měla kladný náboj. Já říkám jakoby. Uvědomte si, že tyto vyznačené náboje nelze z toho izolantu odvést. Jde tedy o náboje vázané. Jde vlastně o náboje získané až při polarizaci toho izolantu. Když toto červené elektrické pole vymizí,
No tak opět ty dipóly se vrátí do toho původního neuspořádaného stavu a tyto vázané náboje zde zaniknou. Tak, to je jenom vysvětlení vlastně volného a vázaného náboje. Jdeme na další. Budeme se bavit o elektrickém poli. Podívejme se, jaké to elektrické pole má účinky. Tak, milí studenti, elektrické pole má dvojí účinky. Má účinky silové a má účinky indukční. Já začnu těmi účinky silovými, které jsou vám asi bližší. To elektrické pole silově působí na další náboje. V tom se velmi podobá poli gravitačnímu. Tam víte, že gravitační pole silově působilo na hmotu. Takže tady máme silové působení pole na další náboje a velmi hezky to popisuje už nám známý vztah F se rovná Q krát E. Ten znáte ještě z prezenční výuky a určitě víte, že když vlastně máte náboj, který vložíte do elektrického pole, tak to budete mít například kladný náboj. Zatím žádná síla na něj nepůsobí, ale pokud zde vytvoříte vnější elektrické pole, tak vlastně začne na tento kladný náboj působit síla, která je rovná součinu Q krát E. Tady si, milí studenti, uvědomte, že pokud ten náboj bude záporný, tak vlastně ta síla je orientovaná proti intenzitě elektrického pole, to znamená proti siločáře. Pokud bychom uvažovali záporný náboj vložený do elektrického pole, tak síla na něj působící bude mít tento směr. Bude tedy působit proti siločáře elektrického pole, protože to Q je záporné. Tak, tolik tedy vysvětlení silových účinků pole a určitě vidíte, že se silovými účinky pole souvisí právě ta elektrická intenzita. Čili tato elektrická intenzita, která se nám zde objevuje, popisuje silové účinky pole. Souvisí tedy se silou působící na náboje, které do toho pole vložíme. Opustme teď účinky silové a přejdeme k účinkům indukčním. Co to vlastně znamená, že pole má indukční účinky? Znamená to, že vlastně indukuje náboje na povrchu předmětů. Například na povrchu vodičů. Tak, já bych vám to ilustroval na obrázku Země. Takže tady máte zemský povrch, můžete si představit třeba naše oblíbené hory. No a jak jistě víte, tak zemský povrch, jakožto každá hmota, nebo Země, jakožto každá hmota, je tedy tvořena kladnými a zápornými náboji. Za normálních okolností ty kladné a záporné náboje jsou tady takto promíchané, to znamená, navenek se vlastně ten zemský povrch, respektive celá tato Země, jeví jako elektricky neutrální. Jenomže stalo se nám věc, že přišel nad ten zemský povrch mrak a mrak si můžeme představit jakožto kladně nabitý předmět. To znamená, mrak vlastně je kladný náboj, který jsme teď jakoby umístili nad to naše těleso. No a co se stane? Už víte, že vlastně ty záporné náboje se přitahují k nábojům kladným. To znamená, záporné náboje, které tady byly takto rovnoměrně rozmístěné, se teďko lidově řečeno vytáhnou co nejblíže tomu mraku a vytvoří zde takzvaný indukovaný náboj. Uvědomte si, že tento náboj záporný je vlastně indukovaný tímto mrakem, vzniká tady díky tomuto náboji kladnému a až mrak odejde, no tak se všechno vrátí zase do původního stavu. Čili jde o takzvaný indukovaný náboj, a to znamená náboj, který vlastně vznikl právě díky tomu vnějšímu náboji, který jsme vložili k tomu předmětu. Takže ještě jednou opakuji, kladně nabitý mrak indukuje záporný náboj na zemském povrchu a obráceně. Kdyby mrak byl záporně nabitý, no tak se zde na tom povrchu Země naindukuje, čili objeví náboj kladný. Tak, přejdeme k dalšímu tématu a tím je homogenní elektrické pole.
Homogenní elektrické pole vzniká mezi dvěma rovinnými rovnoběžnými elektrodami. Takže vznik mezi dvěma rovinnými elektrodami které pochopitelně musíme připojit na zdroj napětí. Takže já jsem zde namaloval vypínač, zdroj napětí, no a ty elektrody jsou původně bez náboje a teprve poté, co tento spínač sepneme, tak velmi kratinkou dobu bude protékat proud, ta doba je zlomky mikrosekund, no a poté vlastně se na ty elektrody přenese náboj. Elektroda, která je připojena ke kladnému pólu zdroje, bude mít kladný náboj. Elektroda, která je připojena k zápornému pólu zdroje, bude mít záporný náboj. A uvědomte si, milí studenti, že oba tyto náboje jsou co do velikosti stejné. Čili na horní elektrodě je náboj plus Q, na spodní elektrodě je náboj minus Q a tyto náboje musí být co do velikosti stejné. V homogenním poli vlastně můžeme vyznačit siločáry elektrické intenzity, to znamená siločáry pole vypadají takto, a zároveň můžeme vyznačit také ekvipotenciály toho pole. Vy už z minulého výkladu víte, že ekvipotenciály jsou kolmé na siločáry, takže budou zde takto rovnoměrně rozmístěné od sebe a budou opět přímkové. Takže zeleně kreslíme ekvipotenciály a červeně kreslíme siločáry elektrického pole, nebo abych byl tedy přesný, siločáry elektrické intenzity. Tak, toto je tedy vznik a zakreslení homogenního elektrického pole. Připomeňme si ještě vzorce, které známe ze začátku roku z prezenční výuky. V homogenním elektrickém poli umíme velmi jednoduše zjistit jeho intenzitu, čili platí zde, že elektrická intenzita je daná velikostí napětí a vzdáleností elektrod. Tento vzorec zde už odvozovat nebudu, takže zde máme vzdálenost elektrod D a mezi elektrodami máme napětí U a elektrická intenzita se co do velikosti počítá jako U lomeno D. Doplňme jednotky, elektrickou intenzitu určitě znáte, ale zatím pro ní nechá místo. Napětí je volt, základní jednotkou délky je metr. Takže zde máme technicky používanou jednotku volt na metr. Volt na metr je tedy technicky používaná jednotka pro intenzitu elektrického pole. Milí studenti, tento vzorec si prosím zopakujte a velmi dobře zapamatujte. Bude důležitý pro další studium elektrického pole. Pokud jste pochopili, můžu být spokojený a děkuji vám za pozornost.